Tak vás zdravím. Zakar tým Lidinka Sportart. Opět vyrážíme na výpravu. Máme na Ložíno. Už se nemůžeme dočkat. Počasí bude krušný. Tak zatím. Čau. A potom se všichni ocítili v tom mraku. Takže zdravíme kluky ve Sportkartu. Dorazili jsme sem včera večír. Takže dneska začínáme pomalu vybalovat. Pomalu, já vám povím, jak to je pomalu. Protože včera večer byla rozprava. Jo. No. Jinak pruty to už mám všechno úvody a další. Ale po rozpravě jsem musel dneska do 11 hodin čekat na kolegu. Jsem musel potrénovat trošku, no. Který ho štípla nějaká moucha cece asi včera, protože spal až do 11. Jo. Takže takhle to tady vypadá. Už to pomalu vybalujeme. Papi vyzkoušíme novinku, už se na to moc těšíme. Takže zdravíme všechny. Čau, Čau, čau. První závěr. Dokumentace musí být mladý tahaj. Uvidíme, co to bude za kousek, pak se ozvem. Takže takhle se to tady všechno připravuje, prší nám jako svině. Mladí jsou mokrý, ale vytáhli kapra. Ani jsme ho radši nefotili, teda byl menší, ale daří se, daří se. Co, kamaráde? Daří se. Tak jeď, kamaráde. Tak tohle už je jiná ryba, no. Teď nevíme, mamka, když ho neunese, tak Hilda jí pomůže, nemůže dělat fotečku. Tak teď jsem běžel z chaty, protože děláme guláš a oni běželi k závěru zás. No a slyšel jsem další pískání, tak jsem to musel vypnout a rychle sem. Takže teď to docela jde, no. Vypadá to, že souboj už se blíží ke konci, zatím teda vyhrává Filda, no, ale... Ale jo, je to zase jedna z lepších. To mám radost. Zase, tyjo, popka, mango a 24 mango, tyjo. Ten má metr. Ty vole. To je zase... Ty vole. Nádhera, tak kamaráde, gratulace. Děkuju. Máš většího, bude polejvačka tebe. Mamka utekla do chaty. A jste věděli, že nekecáme, koukněte na to. Mango omletý teda už sice, ale mango polovka a mango 24. Jezdí to velký ryby, teď chodí na tady to. A podívejte, ta huba oproti té ruce Filipovi, ty vole, to je držka. Čau, kamaráde. Tak jak jsme spolu domluvili, tak asi po ty půl hoďce, 3/4 hoďce přišel záběr a takováhle nádherná ryba, ten bude mít k metru. Podívej se na tu hubu, mladej ti ukáže. Oproti ruce ta huba, to jsou pisky, ty vole, to je, koukni na to. Nádherná ryba. Po druhý dneska lepší ryba to vypadá. No a zase teda chci jenom ukázat, že ještě už asi po 20. Zase je to 24 mango a mango plovka, no. A teď se to nedá spalšovat, takže opravdu to ta ryba to tam má, no. Takže takhle to... Jo, aby to bylo
Aby to bylo pěkně vidět, že... Ještě zabojuje a podívejte, je to tam, no. Krásná práce. Už jo. Přišli jsme k chatě, že si dáme v klidu kavčo, pivečko a hned jsme letěli zpátky. Ty vole, to není možný, jo. Takže Felda další ryba. Chčije a chčije. A tenhle vypadá na menšího teda, no, tak to je, ten nás vyděsil, ale to je menší, no. Je to tak, to je zase těch pade, 5 a pade. Ale frčák hrozný, jako jo, hrozná jízda. A my už jak jsme byli natěšení, tak jsme si mysleli, že to je zase ryba výpraví, jako vždycky. Už běhá i mamka, jo. Už tým už posiluje, už na 3 účastníky teď a no. Takže ale je menší, vezmeme ho tady u kraje a vypneme ho hnedka z háčku a to má tak těch 55. To ani nenabírej, mamko. Tak jo, ale je to zážitek, jako je to paráda, dneska se nám daří teda. Tak zdravíme všechny. Ahoj. Yamala likai paprichala, achano, chalala, paprichala. Taskmar talmaz nalika zamas piskurti, yarda piskurti, patlama, brluch. Čas je tady jak na houpačce. Jaký je? Velký? Hobby. Takže 45. A jo. No. Máme tady další záběr. Zde tahá furt stejná sorta. Ale lisák, ne? Asi. A podařilo se. On má 7D. Tak tačka, záběr, další. Jo, děkuji, Je to tam. Šťastný lovec, totoč, hele. Mango. Tak pánové, mango chytá mangový ryby. To je vidět, ta barvička, ten jich je přežranej. Koukněte, jak se zbarvil dokonce, jak to všechno sežral. Zase mango, 2 vyváženky 20 a popka na tom ještě. Ty vole. No, radost, úspěchy teď jako svině s tím. Krásná ryba. Jo, je to tady. Krásná ryba. Nádhera. Ty vole. Já snad začnu žrát ovoce. Sice jsme u tebe, ale jsme v zálesí, ale i tak ti na dálku přejeme. Hodně zdraví, štěstí, lásky a spoustu dalších krásných let. Užij si to a na zdraví. Jo. Na tebe, čau. Na tebe, ahoj. No tak na šárku musíte doznat, ne? Já chci ještě chodit. Ahoj, Šáni, čau. Ty vole, tak tohle jsem na rybách nezažil ještě.
huba, huba, huba. Jo, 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 kurva! V noci na břehu spolu matka, otec a její synové házejí nám na do vody. Sní o velkém úlovku, na závody jezdí po celé zemi. Každým rodinku nikdo nezlomí, sítě plné kaprů velkých jsou, svůj život s rybařením milujou. Když slunce stoupá na obzor, chytáme sny na háčky. Každým rodinka pak přijde, kapra chytneme a propustíme zpět. Ve dne v noci na břehu žijeme, kaprům a vodě celý oddaní jsme. Každý závod je naším snem, každým rodinka navždy jsme. Vítr naráží do našich tváří, žijeme proto, abychom chytali kapry. Rodina spojená touto vášní, každý nikdy nepadne